super trendy. Ahoj všichni, co se stalo v třetí epizodě druhé série Lokiho? Tak na to se podíváme v dnešním videu, a to opět spoilerově, takže bacha a jdeme rovnou na to. Loki a Mobius konečně zjistili, kde a kde jsou Ravona Renslayer a Miss Minutes. Od chvíle, kdy Ravona Renslayer zmizela v závěru první řady Lokiho, totiž bylo nejasné, kde se vlastně nachází. No a v předchozí epizodě se konečně objevila stopa, Ravonin Tempet byl totiž aktivován a ukázal se v roce 1893, což je i název celé třetí epizody. Epizoda začala krátkou zastávkou Ravony a Miss Minutes v roce 1868 v Chicagu, než skočili o 25 let dopředu do roku 1893. Ravona a Miss Minutes totiž plní rozkazy od He Who Remains, který už je tedy mrtvý. Zpočátku nebylo jasné, proč jsou Ravona a Miss Minutes v Chicagu na konci 19. století, ale brzy se ukázalo, že He Who Remains měl v plánu vytvořit svou další variantu, která za něho převezme jeho práci jako ochránce posvátné časové linie. Chce tak vytvořit klasický časový paradox, kdy vlastně stvoří sám sebe. Proto nechal Ravonu cestovat zpět do roku 1868 s úkolem doručit TVA příručku mladému Viktoru Timelimu, což je jedna z variant budoucího Kanga dobyvatele, který se ale může stát tvůrcem organizace TVA. Takže semínko je zase to a my jsme se přesunuli do roku 1893, kde se také odehrála potitulková scéna z Ant-Mana a Wasp Quantumania. Na technologickém festivalu zde totiž najdou Viktora Timelyho, ze kterého je Loki zděšen, protože to není tak dávno, co viděl jeho daleko mocnější variantu zemřít. Viktor Timely postavil prototyp temporálního usměrňovače a jeho cílem je vytvořit neuvěřitelné množství energie tím, že obrátí temporální rozklad energie, která usměrňovačem prochází. Až bude zařízení dokončeno, Timely chce použít jeho sílu k zajištění elektřiny pro celý svět. Po vtipné eskapádě s tím, že Viktor je vlastně podvodník, který prodává své polofunkční vynálezy, na scénu dorazila Sylvie, která se ho pokouší zabít. Což se jí ale díky zásahu Lokiho nepovede. Viktor nakonec utekl s Miss Minutes a Ravonou, se kterou má pár momentů, které nám připomněly, že Ravona a He Who Remains mezi sebou měli romantický vztah. To se ale nelíbilo Miss Minutes, takže Viktora přesvědčila, že se Ravony zbaví a vyhodí z parníku na záchranném člunu. Miss Minutes to udělala, protože chce Viktora, respektive He Who Remains, jen pro sebe. Protože se do něj jako umělá inteligence zamilovala a vyčítá mu, že jí nikdy nepostavil reálné tělo, aby mohli být spolu. To už je ale na Viktora moc a tak Miss Minutes vypnul. Tím ale jeho problémy neskončily. Na scéně se totiž opět ukázala Ravona, která chce z Viktora vytvořit postavu He Who Remains. Jenže na scéně se také objeví i Loki s Mobiem, kteří zase chtějí Viktora použít k tomu, aby pro ně zachránil organizaci TVA. No a pak se ještě na scéně ukázala Sylvie, která chce Viktora zabít, ale nedokáže to udělat. Takže nakonec ho nechá odejít s Lokim a Ravonu pošle pomocí timepadu do citadely na konci času, kde je mrtvola He Who Remains, takže alespoň v tomto smyslu slova tam zůstal. Ravona si ale sebou vzala i Miss Minutes, která Ravoně řekla, že o ní ví jedno veliké tajemství, které ji ale zaručeně naštve. No a na to si budeme muset pochopitelně počkat až do příští epizody. Takže teď se ještě pojďme podívat na nejdůležitější easter eggy z této epizody. Ale vy nezapomeňte dát like tomuto videu a taky odběr, pokud ho ještě nemáte. Hned ten první easter egg se týkal typické znělky Marvel Studios, která se objevuje na počátku filmů a seriálů. Dostali jsme totiž známou fanfáru, ale tentokrát zahranou pouze na piano, což plně odpovídalo stylu, který byste čekali v roce 1893 v Chicagu. Další easter egg nastal, když se Loki a Mobius dostali do roku 1868, kde stáli před oknem mladého Viktora Timelyho. A Loki se zeptal, jestli z této doby pochází nějaká významná osoba. V tu dobu pochopitelně nevěděl, že Ravona dala mladému Viktorovi příručku TVA, která ho promění v Kanga nebo v He Who Remains. Jako třetí easter egg jsme dostali narážku na Iron Mana 3, když Loki a Mobius vycházeli z čínského divadla. V podobném divadle byl totiž zraněn Happy Hogan, jedním z vojáků projektu Extremis ve třetím Ironmanovi. Jako čtvrtý easter egg jsme dostali dalšího severského boha, protože Loki našel sochy Thora, Odina a Beldra,
který je typicky synem Odina. V MCU jsme o něm zatím neslyšeli, ale v komiksech je zavedenou postavou. Jako pátý easter egg tu byl plakát lákající na Viktora Timelyho, ale také na zpěváka Ferdinanda Langa, který má stejné příjmení jako Ant-Man Scotta Langa. Že by nějaký předek? Za šesté jsme měli samotné vystoupení Viktora Timelyho na festivalu. Jeho prezentace se jmenovala Temporal Marvels, což je jasný odkaz na Temporal Loom, neboli usměrňovač, který je přetížen rozvětvujícími se realitami a Loki se ho v druhé sérii snaží opravit, lomeno zachránit. Podle scénáristy seriálu Erika Martina je to ale také odkaz na studio Marvel jako takové. Sedmý odkaz přišel v podobě hudby, kterou Loki s Mobiem slyšeli, když čekali na Viktorovo vystoupení. Zazněla totiž skladba Green Theme, což je hlavní Lokiho téma z první série. Jako osmý easter egg tu byl odkaz na Ramatuta, což je jedna z variant Kanga Dobyvatele, kterou jsme i viděli v potitulkové scéně Quantumania. Když ve třetí epizodě Viktor Timely utíkal před lidmi, kterým prodal svůj neúplně funkční prototyp, tak se schoval u egyptské expozice. To je pochopitelně narážka na jeho mocnější variantu v podobě Ramatuta, kterou známe z komiksů. Za deváté jsme pak dostali Viktorovu laboratoř vyzdobenou asijskými symboly, které by mohly odkazovat na Shang-Chiho, jelikož jednou z populárních teorií je, že 10 prstenů, nebo spíš náramků, jak je známe v MCU, nějak souvisí s technologií Kanga Dobyvatele. A jako desítku zmíním název lodi, na které plul Viktor Timely a Ravona Renslayer. Ta se totiž jmenovala SS Heron a není to tedy odkaz na SS, ale na režisérku Kate Heron, která režírovala celou první sérii a na té druhé se již nepodílí. Ale to už je ode mě k tomuto videu vše. Díky všem, co jste se na video dodívali až do konce. A do komentářů mi dejte vědět, jak se vám třetí epizoda líbila a co se podle vás stane s Viktorem Timelym, když teď bude v organizaci TVA. A pokud byste ještě chtěli podpořit kanál Super Trendy, tak v popisku videa naleznete můj odkaz na X-Zone, kde si můžete koupit merch ze světů Marvelu, Star Wars, Harryho Pottera a dalších. Zatím se mějte každopádně krásně a uslyšíme se zase u dalšího videa.